A potom kámo se chce tady ke mně vtírnout člověk, co si tu myslí, že mu budu hned věřit. Fakuju, protože on je vážně úplně vedle, ten debil si myslí, že mi hned koupí, nebo že mě pozve na něco a tím mě uplatí. Nemůžeš mě uplácet, nemáš dost kuráže, tu máš, protože to dělám vždycky fakt pořádně. Kuš money beat, to je real rap. Začínal jsem už jako 16letý dítě, musíš vědět víc než aby si mohl říkat svůj příběh, jenom ta lyrika, lyricista neprůstřelná besta, ty kulky se odráží jak Arnold, jako bych byl kámo, nějaký android, až na to, že nechci být totální mandroid, nejsem pako jako ty, tak si tady teďka nechci svoje keci o cesty. Takovýhle dementi, co si myslí, že jsou tady nejlepší. Já tady vidím ty chyby, kámo, které tady byly, proto poslouchej, dneska tady tvořím svoji vizi, moje vize není zmizet, ale chtít, prostě dosáhnout cíl, dosahuju cíle, pořád jsem píše, jsem tady ve vlastní říši, jsem a tady já, proto poslouchám ten hype, motherfucker grime. Dobře.